Tomu dnešního videa. V dnešním videu se podíváme, jak můžete opravdu jednoduše a rychle zvyšovat progres a jak vlastně celkově ta reputace tady funguje. Já jsem momentálně level 16 a dneska si ukážeme, jak vy můžete zvýšit svůj level. Každopádně reputace a získávání vlastně progresu není tak nějak jednoduchá záležitost. Rockstaři tak se trošičku rozhodli, že dejme tomu nám to stížej. A první věcí, co musíte vědět, je, že vy můžete získat určitý progres za 24 hodin. Jo, je to sázka do loterie, ne každý to máme stejně, každý to máme trošičku jinak, každopádně každých 24 hodin se nám to mění a je to, jako bychom si šli zatočit s kolem štěstí v kasínu. Ano, je to kompletně random. Každopádně, dneska vám řeknu, co vám progres dá, co vám progres nedá a asi takový ty nejlepší způsoby, co můžete dělat. Každopádně nejlepším způsobem je každý den přijít sem. Vidíte, zrovna se mi zvyšuje progres za to, že jsem tady na Karmítu. Tohle se vám děje každý den. Jednoduše stačí přijít na Karmít. Další věcí, která vám přidá reputaci a přidá vám progres, je tuning. Ano, každý den jednoduše stačí zajít sem na Karmít a jednoduše si vytunit jakýkoliv vaše vozidlo. Dáme si třeba skirt, tady vyměníme a vidíte, dostali jsme progres za tuning. No a tohle to můžeme opakovat postupně na všech různých typech aut, nebo pokud jich máte hodně, tak je to docela velikánská výhoda. Další věcí. Co je další věcí, co vám dodá progres? No samozřejmě jít sem na závodní dráhu. Dáme si enter alone, pojďme. A co tady musíme dělat? Musíme tady jezdit time trial. Aha, ano, pokud budeme jezdit time trial, dostaneme za to progres. Tohle je docela dobrý způsob, jak vlastně progres získávat a potom získávat reputaci, takže rozhodně doporučuji. Další super věcí je nakupování oblečení. Ať už tohle speciálního za reputation levely, který teda opravdu třeba chce 1000 levelů za to, abyste si tohle mohli odemknout. Každopádně tady vzadu máme oblečení, kde vy si můžete jednoduše nakupovat oblečení. Víte, že já už jsem si koupil, každopádně já vám ukážu záznam z toho, jak jsem to nakupoval. A ano, za každý tenhle ten kus oblečení dostanete docela dost reputace a opravdu vám to přidá poměrně dost rychle level, ale je to zase drahý, musíte za to platit, ale je to takovej dobrý způsob, jak si tuhle reputaci získávat. Takže vždycky, když uděláte nový level, běžte si koupit oblečení. No, a co nám tady dál dodává reputaci? Máme tady teda nějaký ty závody, takže ty doporučuji taky dělat, občas si dojedete nějaký závod, tady u tohle z toho chlápka. No a potom asi nejlepším způsobem, jak získat reputaci, je jednoduše avkovat. Tady. Systém pravkování se změnil, to tady ale nebudeme řešit, to si když tak řekneme v nějakým jiném videu. Každopádně, když jednoduše vaše postava bude tady a bude chodit furt do kolečka, tak budete avkovat. Dejme tomu, že se půjdete vyspat. A spousta lidí říkalo, že třeba získalo 20-30 levelů za to, že si na ovladač dali gumičku a jednoduše nechali postavu třeba celý den jednoduše chodit tady v kroužku. Samozřejmě, pokud hrajete na počítači, můžete si zatížit klávesy 2TV a A, a nebo přes nějaký externí program, ale bacha, na to bych moc nedoporučoval nějaký externí programy, abyste tady sami chodili. Každopádně, taky to jde. No a když tady budete avkovat, budete získávat reputaci levou zadní. No, každopádně, co nám teď reputaci nepřidává? Je tetování. Ano, to vám reputaci taky nepřidá. Co vám potom reputaci nepřidá, je jednoduše jen tak bláznivý ježdění. OK? To vám taky moc nepřidá reputaci, takže to je úplně zbytečný. A k tomu ještě k reputaci doporučuju tyhle ty testovací auta. Ať už tyhle ty, či vaše osobní, tak vždycky vezměte auto a běžte na dráhu je otestovat, za to máte reputaci. Každopádně, řekl bych, že k dnešnímu videu to bude úplně všechno, tak nějak jsme si řekli, jak můžete nejlíp získávat reputaci i levely, můžete si všimnout, že já dneska budu level 18, no a bůh ví, jaký budu level, když to tady nechám avkovat. Každopádně mi do komentářů napište, jestli vám tohle nějak pomohlo, doufám, že ano, no a pokud se vám dnešní video líbilo, můžete zanechat like, pokud se videí zanechte odběr, po případě můžete sdílet na své kamarády, my se společně zase uvidíme u dalšího videa a zatím zdarec.